Jonáš Forejt malou chvíli zvládl finále kvalifikace tady na ITF v Milovici, když porazil ve dvou setech polského hráče Lukáše Kozielského v poměru 6-3 a 6-3. Tak Jonáši, jak jste viděl dnešní utkání? No tak, dělal jsem hodně chyb, nevím, hrál jsem, dneska mě to moc nešlo, ale aspoň, že jsem vyhrál nějaký míč, jsem zahrál taky dobře, takže to bylo taky důležitý. Dneska jste se prakticky ani jeden nemohl opřít o svůj servis. Čím to? No, dneska mě to moc nešlo. Prohrál jsem si dvakrát servis, jednou v prvním, jednou v druhém setu. A no, jakž takž. Asi vám hodně pomohlo, že stejnou věc měl problém i soupeř. Jo, docela dobře jsem zvládal returnovat jeho servis. On někdy zapodával dobře, ale dával hodně dvojchyb, takže. Co podle vás rozhodlo v dnešním utkání? Asi, že jsem dělal méně chyb v rozhodujících chvílích. Jako já jsem celou dobu vedl, někdy jsem dělal moc chyb, jinak takhle no. Překvapil vás v něčem soupeř? Ani mě vlastně nepřekvapil v ničem, dneska ne. Je to vlastně váš třetí turnaj mezi muži, druhá kvalifikace a druhý postup do hlavní části. Jaké máte pocity, no, jak to vnímáte tady tohleto? No, tak určitě je to dobrý, že jsem postoupil znova. Tak uvidíme, jak budu hrát v hlavní. Tak jo, díky a přeji hodně štěstí.